Blížně jsme uspořádali mimořádné zastupitelstvo, aby jsme se vyjádřili k územnímu plánu, které město Brno připravilo. Obsahuje mnoho nového, protože v Líši jsme hodně bojovali o ochranu zeleně a stávajících lokalit. A toto územní plán obsahuje. Jednou z nejvíce diskutovaných lokalit bylo pole mezi Novolištinskou a Kubelíkovou. Toto pole je možné zastavit už od roku 1994 a v roce 2018 město Brno schválilo zde výstavbu. Tady, protože se jedná o více než 300 bytů, není účastníkem stavebního řízení starosta Líšně, ale primátor nebo primátorka města Brna. Protože dlouhodobě usilujeme o to, aby zástava byla co nejnižší a dávali jsme to velmi silně najevo, tak stavební řízení bylo přesunuto do Slatiny. A na tom bohužel ani nový územní plán nic nemění. Přesto se snažíme o to, aby zástava byla co nejnižší a podali jsme i do nového územního plánu návrh, aby od poloviny pole byla možná jenom rodinná výstavba a provázela se tak zástava se starou a novou Líšní. Městská část byla v pozici toho, kdo podává připomínky k územnímu plánu a z pozice opozice máme za to, že tyto připomínky jsme vyčerpali do maximálního možného, řekněme, maxima. Ta lokalita byla problematická zejména ze dvou důvodů. Tím prvním důvodem je, zdali inženýrské sítě, které jsou v dané oblasti, disponují dostatečnou kapacitou, tak tuto situaci jsme ověřovali a bylo nám sděleno, že ty inženýrské sítě tam jsou dostatečné. Ten druhý problém, zdali ta zástavba není příliš masivní a proto jsme udělali takový kompromis vlastně i mezi tím, co požadoval spolek a samozřejmě tím, co požaduje developer, což je co největší zástavba naopak. A tu připomínku jsme formulovali, takže jsme nechali na zpracovateli územního plánu, aby pokud co možná nejvíce tu výstavbu v té lokalitě omezil, on nemůže lokalitu, která již je jako zastavitelná, tak tam tu výstavbu zcela znemožnit. Proto jsme navrhli, aby zhruba v polovině tohoto pole se udělal řez a tam byly umožněny jenom rodinné domy. Pevně věřím, že se nám podaří prosadit tyto pozitivní změny a snížit výšku zástavby už z toho důvodu, že jsme se na tom dokázali dohodnout zde v Líšní mezi koalicí a opozicí.